Článek agentury Taste si zaslouží můj komentář. Ty data, které tam jsou, já bych řekla, že jsou trošku špatně. Co v tom článku zjistíte? Že zatímco starší ročníky stále googlí, pro více než polovinu mladých je TikTok první volbou. A tahle věta je zásadně špatně. Naprosto manipuluje tady s těmihle datama. Tady toto mě zvedlo ze židle. Vzniká nový hybridní model vyhledávání. To rozhodně nevzniká, to už jako dávno je. Já vás vítám u dalšího dílu našeho podcastu PPC Brain Food a můžete se těšit dneska na druhou reakci na článek, protože jsem zase objevila článek, který si zaslouží můj komentář, protože si myslím, že když člověk čte hlavně ten začátek, tak si říká, musím něco udělat a vlastně ty data, které tam jsou, tak nejsou úplně přesný. Teda já bych řekla, že jsou trošku špatně. Jdeme na to. O jaký článek se jedná? Je to článek agentury Taste. Já mám ráda agenturu Taste. Já proti nic nemám. Ale bavíme se jenom o tomhle článku. A oni píšou, nahradí TikTok Google, jak se mění vyhledávací návyky. OK, tady zatím nic neříkáme, takže minimálně to není tak bulvární, jako ten předchozí článek, který jsme komentovali. Kdyby náhodou jste o něj měli zájem si přečíst, teda hlavně poslechnout, tak dáme link na předcházející komentář. Tak, ale pojďme na to, pojďme se soustředit, o čem se budeme dneska bavit. Takže TikTok. Co v tom článku zjistíte? Že TikTok jako vyhledávač používá 65% lidí z generace Z a 55% mileniálů, což je teda velký podíl, že jo. A ještě se tam dozvíte, pozor, cituji, zatímco starší ročníky stále googlí, pro více než polovinu mladých je TikTok první volbou. No. A tahle věta je zásadně špatně. Jo, a vlastně naprosto manipuluje tady s těmihle datama, protože ta data říkají 65% generace Z někdy použije TikTok jako vyhledávání. A to vůbec neznamená, že to je jejich první volba. Jo? Nebo že vlastně je to jediný místo, kde vyhledávají. Takže tady toto mě zvedlo ze židle, abyste věděli. Potom v rámci toho článku teda píšou, jakým contentem můžete zaujmout na TikToku, takže tam už je to jako hezky popsaný, tam já jsem s tím v pohodě, ale pojďme se soustředit na tady ty data a jaký otázky si člověk má položit, aby ho to nezmátlo a aby si hnedka neřekl, ježišmarja, tak jako všichni Gen Z vyhledávají vlastně jen na TikToku, tak já tam musím být a musím něco dělat. Tak, nejdřív, jo, oni vlastně říkají, je to první volba. 65% Gen Z. Vy si musíte říct, dobře, ale jako jak často TikTok používají jako vyhledávač. A k tomu třeba slouží tady tahle statistika, kde vidíte, že vlastně dobře, je to jako napříč generacemi, ale stejně vidíte ten obří rozdíl. Na Google 14 miliard vyhledávání denně a na TikToku, pozor, tam někde dole, jedna. Ne víc. Takže i kdyby všichni Gen Z hledali, tak pořád ten rozdíl mezi Googlem a TikTokem je prostě nekonečný. Tak to je první věc, jo? Vlastně říct si, jak často, jo? Druhá věc, jaké vyhledávání. Protože oni vlastně říkají, no, tak Gen Z to používá, ale my víme, že jednak máme dotazy, které jsou informační, máme dotazy, které jsou hodně jako ohledně místa daného, můžou to být dotazy na reviews nebo jak používat a pak jsou tady dotazy, které jsou vyloženě nákupního charakteru. A vy potřebujete si říct, OK, tak jaký asi dotazy jsou na tom TikToku? To asi nebudou tolik nákupní, že? Takže to je druhá otázka, kterou si člověk musí položit. A potom ještě oni vlastně říkají, a navíc
TikTok meziročně roste o 20%. To zní možná jako dost, ale když si zase vzpomenete na ty předcházející data, že vlastně je to 1 miliarda versus 14, tak i když je prostě roste o 20%, tak to je tak strašně málo. Je to na malých číslech. Takže já bych si myslela, že vlastně TikTok bude růst mnohem víc meziročně, protože vlastně roste z menších čísel než Google. A Google měl taky meziroční nárůsty teďka třeba 15, myslím si, že kolem 15-20% celkově. Tak. To vlastně znamená, že TikTok Google vůbec nedohání. No a my, abychom si tady tyhle otázky všechny zodpověděli, tak jsme udělali vlastní průzkum. Já už jsem o něm mluvila trošičku minulý rok na podzim v jednom podcastu a teďka se k němu vrátím, protože jsme ho aktualizovali a já vám řeknu, jak to teda vyšlo. Na co jsme se v tom průzkumu v Česku ptali, jo? Protože samozřejmě ještě jako tady tyhle data jsou z US, takže zase prostě u nás je to jinak, sice v článku říkají, tady tohle v článku přiznávají a říkají, tady tenhle trend k nám dojde, ale je dobrý vědět, jak je to fakt u nás. Tak a protože tady mám taky velmi malý data, velmi malý tabulky, tak si to beru tady před sebe. A řeknu vám to, jo. Nejdřív se podíváme na to, ještě vám jednou vysvětlím, protože jsem to nevysvětlila, jak ten průzkum teda probíhal. Použili jsme Instant Research, kde je český panel, je to, ten průzkum byl na 1000 lidech plus minus a ptali jsme se, co naposledy na internetu nakoupili a jak tady tuhle věc vyhledávali. Člověk mohl zodpovědět, že vlastně vyhledával napříč několika kanály. A možnosti byly vyhledávání na mém oblíbeném e-shopu, který danou kategorii prodává, zbožový srovnávač Marketplace, sociální sítě, AI chatbot, nehledala jsem, nechala jsem se nainspirovat, anebo jiné. Mimochodem, už jako rovnou říkám, co je zajímavé v těch jiných, že tam padaly různý bazoše nebo prostě věci z druhé ruky, když jsem to procházela. Tak a teď jdeme se podívat na to, jak to celkově vyšlo. Celkově se stále nejvíc k vyhledávání produktů používá Google, který má 49%. Jo, 49% použilo pro vyhledávání toho produktu, který naposledy nakoupilo Google. Skoro 35% byl můj oblíbený e-shop, 25% zbožový srovnávač, 18% Marketplace. Sociální sítě, tady už se dostáváme k těm sociálním sítím, tak napříč cílovkama to bylo 6%. To je teda docela málo. A když to srovnáte s tím číslem 65%, to je jako velký rozdíl. No, ale vy mě řeknete, ale Gen Z, prostě Gen Z se chová jinak. A proto já vám řeknu, jak to teda vyšlo pro Gen Z. Gen Z vyhledávání používá ve 47%, to znamená, že vlastně se to liší o 2% body, to je jako nic. Můj oblíbený e-shop 30%, zbožové srovnávače, tak tam jsou jako hodně pod průměrem, tam je to jenom 16%. Marketplace naopak jsou nad průměrem 22%, kdy ten průměr byl 18%. A sociální sítě jsou nad průměrem, ale tak ten průměr, ještě jednou zopakuju, 6%. Tak kolik si myslíte, že budou Gen Z? Když průměr je 6, je to 12%. Takže žádná jako hitparáda, kde byste našli zlatý důl, že všichni hledají na sociálních sítích. A navíc, jak jsem říkala, tak je potřeba se podívat i napříč kategoriemi, jak se to vyhledávání liší. A tady už vám nemůžu říct přímo Gen Z, jak vyhledává napříč kategoriemi, protože tam by už bylo málo dat, takže by vlastně tam mohlo docházet k odchylkám, které nedávají smysl, takže toto je napříč generacemi. A nejvíc na sociálních sítích se vyhledává oblečení a obuv a potom věci na zahradu a stavebniny a dětské zboží. To jsou jako top 3. Zbytek, jo, s tím, že oblečení obuv má 9%. Takže když si řekneme, že to bylo jako
u Gen Z měla vlastně dvojnásobný procento na sociálních sítích, tak dejme tomu, to oblečení obuv opravdu už jako může tvořit zajímavý procento vyhledávání u Gen Z. No a jinak, co by vás ještě mohlo zajímat tady k tomuhle? Možná, já bych ještě přidala, protože tady takovéhle články vznikají i k AI-ku. Jo, že prostě AI nahradí Google a tam bych chtěla teda poznamenat, že to používání AI chatbotů napříč generacemi se taky hodně liší. Jo, kdy Gen Z má 7%, mileniálové 8%, generace X už jenom 4% a boomři 1%. A co se týká kategorií, které jsou nejvyhledávanější, tak je to domácí spotřebiče a sportovní potřeby, nábytek, dekorace. Tady tohle jsou top 3 kategorie, které se vyhledávají, nebo kde AI chatbot je v té cestě vyhledávací. Jo, neznamená to, že je to jenom. Co se týká toho článku, tak ještě na konci, to bych chtěla okomentovat. Jo? Na konci psali, že TikTok pravděpodobně Google v dohledné době nenahradí. Ano, pravda, to jako vidíme. Spíše vzniká nový hybridní model vyhledávání. A tohle bych chtěla okomentovat. Tady tenhle model už je tady dávno. To ne, že jako teďka vzniká, jo, tenhle článek byl napsaný minulý měsíc. To rozhodně nevzniká. To už jako dávno je, že ta cesta k výběru toho produktu je složitá a těch touchpointů i těch vyhledávání je opravdu hodně. Třeba já si vzpomínám, že u automobilů to je ve stovkách, jo? Já nevím, jestli to bylo 700 nebo 800 touchpointů, než si vyberete auto. To je jako nekonečný. Takže rozhodně teďka nevzniká nic nového. A chtěla bych říct tady z tohohle našeho průzkumu, co mě přišlo extrémně zajímavý, je vlastně ten můj oblíbený e-shop, který tvoří napříč těmi kategoriemi zboží 35%. To znamená, že jako 35% lidí nikam nejde do vyhledávání, nikam, ale jde přímo na ten svůj e-shop, který má rád. Takže vy těch 35% lidí vůbec nepotkáte a neovlivníte třeba na Google nebo na sociálních sítích zbožových srovnávačích nikde. Jo? Oni prostě mají ten svůj e-shop. To znamená, že kdybych já si měla vzít jednu věc tady z tohohle průzkumu, tak bych řekla, hele, no pozor, jak vy pracujete tady s tímhle, aby se k vám lidi vraceli a aby vy jste byli ten jejich oblíbený e-shop. Protože třeba u doplňků stravy, vitamínů, to není 35%, je to dokonce 45%. Jo, to znamená, že skoro půlka lidí, je jim úplně jedno, všechny e-shopy mají ten svůj, kam chodí, protože ho mají rádi, protože mu důvěřujou. Stejně tak je to u jídla a i u oblečení. Jo, je to nad těch 45%. Takže to jsou top 3 kategorie, kde opravdu vy musíte řešit, že ta retence a to, aby vy jste se stali tím oblíbeným e-shopem, je extrémně důležitý. Dobrá, tak. Tohle to byla druhá reakce na článek. Myslím si, že byla víc vyklidněná než na ten první, ale myslím si, že ty data jsou strašně zajímavý a je dobrý nad tím přemýšlet. Je dobrý tady ty změny chování lidí brát komplexněji, jo, a nesrovnávat jenom jednu sociální síť versus Google. To by bylo jako velmi omezený a nešťastný pro vás. Jo, vy musíte vědět, že je to vlastně komplexnější a těch touchpointů je tam spousta. A je dobrý si se podívat, jak je to právě vaší kategorii. Takže mrkněte tady na ten průzkum, podívejte se, jak teda ve vaší kategorii lidé vyhledávají a promyslete, jestli náhodou některý ten touchpoint nezanedbáváte. Já vám moc krát děkuji, že jste poslouchali tady tohle téma. Doufám, že vás zajímalo a kdybyste měli tip, nebo kdybyste měli nějakou otázku, kterou byste si přáli, abych já vám zodpověděla, protože vás tíží, tak mi dejte vědět. Buď tady v komentářích, nebo třeba mi napište zprávu na LinkedIn, nebo třeba e-mail. Budu se moc těšit, mějte se krásně. Ahoj!